Životní události dokážou měnit povahu člověka. Někdy tak výrazně, že ho nepoznává ani jeho nejbližší okolí. Tak je to i v případě Helmuta Pohanky, který je přesvědčen, že je teď z něj lepší člověk. Avšak jeho manželka si myslí opak, že se zbláznil a nedá se s ním už normálně mluvit. Tento střet názoru vyústil do jednání před soudem. Řešit se bude rozvod i to, co s nezletilým dítětem. Dobrý den. Prosím, posaďte se. Soud zahajuje jednání v právní věci návrhu o rozvod manželství na návrh navrhovatele Helmuta Pohanky proti odpůrkyni Adéle Pohankové. Před jednáním se soud pokusil o smír účastníků, k němuž ovšem nedošlo. Nadále konstatuji, že na jednání jsou přítomní oba účastníci i se svými právními zástupci. Pane navrhovateli, postavte se. Trváte na svém návrhu tak, jak byl písemně doručený soudu, nebo ho chcete nějak doplnit? Ano, trvám. Moje žena je posedlá ďáblem a je plná zloby. Já už to nehodlám dál snášet. Chci se rozvést. Děkuji, můžete se posadit. Helmut pracuje jako fakturant v dopravní společnosti. Má rád přesnost, preciznost, dochvilnost. Uznává zásadu, že není nutné strhávat na sebe zbytečně pozornost, protože v ústraní je život klidnější. Když jsme se seznámili, byl společenský, uměl se smát, uměl si dělat radost ze života. Teďkom pořád jenom vězí v kostele. Paní odpůrkyně, postavte se. Jaké je vaše stanovisko k návrhu? S rozvodem souhlasím, protože on je na nejlepší cestě se dostat do blázince, ale syna mu nedám. Děkuji, můžete se posadit. Adéla je zaměstnankyní energetické společnosti. Využívá všechny možnosti firemních akcí, školení, večírků, kde se hlasitě a bujaře baví. Chce žít, mít potěšení z každého dne. Chová se jako laciná coura. Je povrchní, neumí myslet srdcem. A s takovou mám žít? Paní právní zástupkyně navrhovatele, předneste váš návrh. Vážený soude, účastníci jednání jsou manželi 15 let, přičemž z manželství pochází nezletilý syn účastníku jednání Bruno. Můj mandant už několik let pociťuje postupné ochlazování vztahu. Jehož příčinou je především změna v chování odpůrkyně. Zatímco ona má k životu lehkovážný přístup, můj mandant si života váží a vnímá ho jako nejvyšší možnou hodnotu. Tento rozdíl v zásadních otázkách se přenáší i do výchovy nezletilého, přičemž se na jeho psychice podepisuje negativně. Na základě všech těchto skutečností dospěl můj mandant k závěru, že jediným možným řešením této dlouhodobé partnerské krize je rozvod. Zároveň dospěl k závěru, že nezletilý by měl být po rozvodu svěřen do jeho osobní výchovy a péče, protože potřebuje ve výchově pevnou ruku a silný morální vzor, což mu může poskytnout pouze navrhovatel. Děkuji. Děkuji. Pane navrhovateli, postavte se. Váš návrh na rozvod manželství je velmi obšírný. Já bych ovšem potřebovala vědět nějaké opravdu zásadní problémy, které v manželství s odpůrkyní máte. Já myslím, že je to úplně zřejmé, tak se na ní podívejte. Je to hříšnice, která svádí svým chováním k hříchu. To vůbec není pravda. Dík se na sebe podívej. Já jsem úplně normální ženská, jako kterákoliv jiná. No to opravdu nejseš. No tak to teda jsem. Vyzývavý oblečení, ty jsi vdaná žena, takhle bys neměla chodit. Jsem za tebe, chodit. Ale podívej se, jak ty jsi se změnil. Já jsem se zlepšil. Jo, změnil, ty jsi úplně jiný. Ne, zbláznil jsi se prostě, totálně jsi se zbláznil. Písma svatého a řídím se všechnymi morálními zákony. No. Ty jako vdaná žena bys neměla chodit vyzývavá. Ty jsi úplně sfanatizovaný, ty nejsi normální. Jsi sfanatizovaný. Ne, ty se teďka rouháš. Já se rouhám, to vůbec není rouhání, to je čistá pravda. Pane navrhovateli, komunikujte pouze se soudem, ano, odpovídejte na mé otázky. Pane navrhovateli, vy jste silně věřící? Nevím, co myslíte tím silně, ale ano, jsem věřící. Věřím v Boha, protože Bůh mi dal dar života a já si ho velmi vážím. Na rozdíl od ní, která si neváží jak sebe jako ženy, tak ani svého života. Já si nevážím sebe jako ženy? Lehkovážně se chováš.
Já se nechovám lehkovážně. Chováš se lehkovážně, nechováš se podle morálních zásad. Vdaná žena. Prosím tě, teď ty se chováš úplně totálně jinak. Já se chovám přesně poslední podle dva písma roky svatého. Se chováš úplně žiju, jako blázen. Žiju podle toho, jak říká Ježíš Kristus. No. Ty ne, vdaná žena nemůže chodit takhle vyzývavá. Koketuješ ostatními, chodíš na večírky. A proč bych nechodila? Není... Za to, že tobě ve 40 letech skončil život, mě prostě nezajímá. Ne, to je tvůj začal. Problém, já chci žít svůj já život. Já jsem šťastný člověk, žiju v čistotě teďka. Pane navrhovateli, já vám znovu opakuji, komunikujte pouze se soudem. Omlouvám se. Paní odpůrkyně, opravdu dostanete prostor k tomu, abyste se ke všemu vyjádřila. Chcete tedy říci tím, jak vás poslouchám, tak porozuměla jsem tomu správně, že zatímco vy jste věřící, odpůrkyně věřící není a v tom je zásadní problém vašeho manželství? I to je problém, protože pro mě je například neděle svátost. Podle mě by rodina v neděli měla jít společně do kostela, pak společně zasednout ke stolu a společně oddychovat. Když to ona si myslí, že budeme běhat někde po nákupních centrech a tam... A co je na tom špatného? Prostě si někam vyjít, něco nakoupit, něco hezkého, proč? Neděle je svatá. V tu chvíli možná se... tak pro tebe. No to je, ty se rouháš. To ty... není rouháně, ti říkám, že to není rouháně, to je normální. V Biblii je napsáno, že v neděli i Pán Bůh odpočíval. Jo. A ne, že bude někde pobíhat, kupovat květák a oblečení. No to je úplně normální. Pane navrhovateli, to jsou tedy ty zásadní problémy, kvůli kterým podáváte návrh na rozvod manželství? To není všechno. My jsme rozdílní ve spoustě jiných věcí. Já jsem například pro pokoru a střídmost, ona je pro hojnost. Já jsem pro duchovní hodnoty, ona pro materialismus a mamonění. Já chci vést našeho chlapce ve víře, v morální čistotě a ono ho táhne do nějakého morálního bahna a špíny. Ale on má být mezi normálními dětmi. A on ne... je mezi normálními dětmi. To teda není, taháš ho pořád na tu faru jenom. No a myslíš, že to je normální? Děti správných farníků, který mají morální zásady. Já chci, aby vyrůstal mezi normálním dětmi, měl normální život. Normální děti jsou na té faře, na ve farnosti, které si opravdu řídí Biblí a ne nějaký odpad. Ale on tam stejně nechce chodit. To si namlouváš, to no není to si vůbec nenamlouvám. Pravda. Prostě ne, s tebou to... být nechce. Takže vaše názory se tady silně rozcházejí i v otázkách výchovy vašeho syna? Ano, to hlavně. A proto doufám, že nás rozvedete a dostanu syna do své péče, abych ho mohl vést správnou cestou k čistotě. Ne, syn bude se mnou. Ne, bude se mnou, protože se mnou. Ty se nechováš morálně. Pane navrhovateli, morálně. Kolik let je vašemu synu? Je mu 12. Je mu 12. A s čím konkrétně ve výchově odpůrkyně nesouhlasíte? No tak například měl 12. narozeniny a víte, co mu koupila? Prosím. Tak kromě trička, taky balíček kondomů. A co je na tom špatného? To je přece normální. Ve 12 letech kondomy? A co jako, s tím jako bude dělat? Tak prostě jsem jenom chtěla poučit, aby věděl, na co to je a k čemu se to používá. Ve 12 letech. No čemu to asi ve 12 letech bude potřebovat? Prostě dneska jsou ty děti vyspělejší, než jsme byli my. Ve 12 letech? Ano, samozřejmě. Ve 12 letech to dítě nemá vědět takovéhle věci. Prosím tě, na tom to není, není na tom, to je škodlivý, jo? Na tom není nic špatného, prosím tě. To není možné tady to. No. To, že váš syn od své matky dostal tento dárek, to vás velmi pobouřilo? No, nejenom, že mě to pobouřilo, nejenom, že ho dostal, ale ona mi i ukazovala, jak se používá. Vzala banán, šla k němu do pokojíčku a tam na ten kondom na ten banán natahovala. No, a na čem se mu to měla asi ukázat na tvojí katolický hlavě, aby viděl, se to natahuje? To snad není možný tady to. Ve 12 letech to dítě vůbec nemá takovýhle věci dostávat. Ty porušuješ všechny přikázání. No, to vůbec není pravda. No. Jsou ještě jiné věci, které vám konkrétně na výchově odpůrkyně vadí? Ano, například mu koupila knížku. Jakou? Anatomie člověka. Tam mu ukazuje nahá lidská těla a ukazuje mi, jak se to stydím říct, ale jak se souloží. Já jsem mu nic neukazovala, pouze jsem mu vysvětlovala, aby z odborné literatury pochopil s lidskou sexualitu, a ne aby se koukal někde do pornočasopisu, ne. Já s tím nesouhlasím. Tohle ale prostě... to je tvůj problém, já nechci, aby prostě z našeho syna vyrůstal nějaký neandrtálec, chápeš to? Paní odpůrkyně, opravdu dostanete prostor, abyste se ke všemu vyjádřila. Pardon. Pane navrhovateli, pokud by soud rozvedl vaše manželství, jak byste si představoval péči o vašeho syna? Budu se o syna starat a budu ho vést ve správných morálních hodnotách. Podle křesťanských zásad, aby z něho vyrostl opravdu čistý člověk se správnými zásadami, který se řídí křesťanskými zásadami. Děkuji, soudu to zatím stačí, můžete se posadit. Pane právní zástupce, odpůrce, můžete začít s vaším
vyjádřením k návrhu. Děkuji. Vážený soude, moje mandantka souhlasí s rozvodem, protože i ona si uvědomuje, že navrhovatel se změnil a jeho současná osobnost a povaha se diametrálně liší od osobnosti a povahy, jakou měl navrhovatel v době uzavření manželství. S čím ale zásadně nesouhlasí je, aby byl nezletilý po rozvodu svěřen do výchovy navrhovatele, a to z toho důvodu, že je až fanaticky věřící a to by nemělo na dítě dobrý vliv. Děkuji. Děkuji, paní odpůrkyně, postavte se. Paní odpůrkyně, jak dlouho jste se znali předtím, než jste uzavřeli manželství? No, chodili jsme spolu 2 roky a do té doby, nebo v té době to bylo ještě v pořádku. A vlastně dalo by se říct i těch 10 let našeho prvních, jako v prvním těch 10 let manželství, to bylo taky v pořádku. To znamená, že jste si od začátku dobře rozuměli. Jo, jak říkáte vy, rozuměli jsme si spolu, rozuměli jsme si v normálních věcech, jako to, že si třeba koupíme koberec. Nebo že půjdeme spolu někam na dovolenou. Teď, když to navrhnu, tak jsem prostě pro něho jenom materialistka. Díť to jsou zbytečnosti, jsou daleko důležitější věci v jo, životě. A jaký, prosím, daleko duchovnější. Jaký? No, spoustu. Jako například co přispět tamhle někam do kostela, do toho tvýho zvonečku na té faře, kde leštíš každý den klíčky, ne? Ale ta fara pomáhá lidem, kteří nemají takové štěstí jako my. Jo. Takže jak je to důležitý? No jak? No je to důležitý třeba pomoc ženě, která zůstala sama se 2 dětmi. Ale já zůstanu taky sama opuštěná žena s dítětem a mě taky pomůže ta tvoje farnost? Klidně můžeš přijít, jsi zvaná. Jo. Určitě, akorát, že tam nechceš chodit. No nebudu tam chodit. No, tak já jsem normální na rozdíl od tebe, tam nepotřebuju chodit. Ne, já žiju správným životem, já jsem prozřel a vědu přesně podle toho, jak se má, podle morálních hodnot. Když to ty se řídíš nevím čím, ty seš posedlá. Já se řídím normálním životem. No to teda prostě nevím, se řídím normálním životem, já jsem normální ženská. Já jedu podle zdravá písma ženská, svatého. Ty se řídíš něčím. Pane navrhovateli, přerušujete výslech. Paní odpůrkyně, takže zásadní problém mezi vámi je, že navrhovatel v minulosti nebyl tak silně věřící, jako je tomu v současnosti, je to tak? Ano, je to pravda, protože vlastně on se totálně zbláznil. Teď on na té faře tráví většinu svého času, než prostě aby strávil s náma jako s rodinou. Teď s farářem si vrká, jak kdyby to byla jeho milenka. A jediný jeho téma, který ho zajímá, je prostě my, kdy půjdeme všichni společně do kostela. No, protože tam vůbec nechodíte. A proč bychom tam měli chodit? My tam nechceme chodit. Protože rostete jak nějaký plevel ovlivněný všechny tou negací kolem nás. To vůbec není pravda. Těma ďábelskýma nástrahama. To vůbec nejsou žádný. Paní odpůrkyně, kde jste měli svatbu? Na úřadě nebo v kostele? V kostele. V kostele, to znamená, že jste oba dva věřící? Jste katolíci oba? Nepopírám, je to pravda, ale prostě to, co dělá můj manžel, to není normální. To se může rovnou někde zavřít, někde na seminář, aby ho tam vysvětili za kněze. Jestli to bude vůle boží, tak se tak stane. Jestli se fakt zbláznil, Helmute. Paní odpůrkyně, v návrhu uvádíte, že nesouhlasíte s tím, aby váš nezletilý syn byl v péči navrhovatele. Z jakého důvodu? Proč? No, tak kdo jiný než já bych se měl starat o našeho syna jako matka, protože on nemá všech 5 pohromadě, na rozdíl ode mě. Prostě já nebudu učit našeho syna nějakým modlitevním fanatistickým nesmyslům. Takže vy byste preferovala, aby byl ve vaší péči? No samozřejmě, určitě. Já mám dobrou práci, dobrý příjem, ze synem mám skvělý vztah. Ale já mám taky být tedy s Brunem skvělý vztah. Jo, a prosím tě, jaký teda? To mi vysvětli. No skvělý, jsem jeho otec. Jo, tak mi řekni například, když jsi se s ním kouknul na televizi, nebo jsi se s ním pustil nějaký dívko. Co pak televize je nějaký vytváření vztahu? Tak paní odpůrkyně, to mě zajímá, jaký vztah má váš syn ke svému otci? No chladný už, protože když je nějaký problém, tak jde Bruno jedině za mnou a ne za ním. Děkuji. Soudu to zatím stačí. Zůstaňte stát, paní odpůrkyně. Paní právní zástupkyně navrhovatele, máte otázky na odpůrkyni? Ano, mám, děkuji. Paní odpůrkyně, kolikrát vám můj mandant jako váš manžel vyčítal váš způsob oblékání nebo chování? To už vůbec ani nepočítám, protože on by nejraději chtěl, abych nosila dlouhou sukni až na zem a mastný vlasy. No já myslím, že tohle opravdu přeháníte, že takhle to vůbec není, ale na druhou stranu jemu logicky jako vašemu manželovi vadilo to, že se oblékáte vyzývavě a dokonce vás prosil o změnu, vy jste tu změnu neakceptovala. Můžete mi říct, z jakého důvodu jste ignorovala prosby vašeho manžela? To nebyly prosby, to byly hysterické scény, co on vyváděl. Já se takhle oblíkám celý život, se takhle oblíkám. Prosím tě, co je na tom špatného, když se chce žena trošku líbit? No, řekni mi to. Ty se nemáš komu co líbit, ty seš vdaná žena. Jsem sice vdaná, ale máš to neznamená, že se nemůžu... manželovi. No. Ne se takhle vystavovat. Já se vystavuju. Mini sukně,
No a? Úplné věci. Ale je to úplně normální, prosím tě, každá normální ženská v dnešní době takhle chodí. Tak se koukni. Ne, já se koukám kolem sebe a normální ženy takhle nechodí. Protože ty se nekoukáš kolem sebe, protože ty jsi furt zavřený na ty tvojí faře. Pořád jenom tam. Paní odporkyně, ale vy moc dobře víte, že tady nejde jenom o způsob vašeho oblékání. Tady jde i o způsob vašeho chování, protože vy nejenom, že se oblékáte vyzývavě, tak vy se na druhou stranu tak i chováte. Koketujete s muži a v některých projevech jste dokonce až vulgární. Proč jste nezměnila tohle? Já jsem byla vždycky veselá a společenská a kvůli tomu, že jemu přeskočilo, se kvůli němu měnit nemíním. Společenská? Ano. Vždyť koketuješ s muži, házíš na ně oči, ukazuješ se. Já si to vyprošu. Chodíš na nějaký večírky. Já si to vyprošu, co ty tady říkáš, to vůbec není pravda. Vyprošuješ? Ano. Já si vyprošuju to, abys našeho 12-letého syna, děcko, učila to, jak se dělá sex. To si vyprošuju já. Prosím. Já vám znovu připomínám, že jste u soudu. Pokračujte. Paní svědkyně, tady nejde jenom teda o to, že jste veselá a společenská, protože ta vaše společenskost se projevuje opravdu zvláštním způsobem. Vy se ráda zúčastňujete různých firemních her, večírků, posezení různého druhu při různých příležitostech, kde teda provokujete muže a koketujete s nima. Tak proč jste nezměnila tohle? Ale já to přijde normální. Ale já za to nemůžu, že jemu ve 40 skončil život, to je jeho problém. Já chci prostě žít. Mně život začal. Já jsem prozřel a teďka vím, jaká je víra pravá a jak mám jít v souladu s Ježíšem Kristem. Ale co si myslíte, jakým způsobem mu skončil život, když on se věnuje normálně svému životu? Tráví teda hodně času v kostele nebo na faře, ale dá se to považovat za normální způsob jeho života, ale vy se radši věnujete zábavě než vlastní rodině. Tak jakým způsobem mu teda skončil život? Ale já jsem mu říkala, že může jít klidně se mnou. Kolikrát jsem ho volala, ať jde se mnou, ale pro něho to je primitivní zábava. Aby se mnou šla do kostela. No, to je ohromná zábava, tam bychom si užili ohromně hodně srandy. Ale to je duchovní růst, nějaká zábava, plitka, to jsou všechno ďáblovy nástrahy, které nás tady lákají. Ďábel, ty vůbec nechápeš, že tohle si vymyslel ďábel jako způsob, jak zničit lidstvo. Ty jsi tak sfanatizovaný, ale úplně. Ne, ty nejsi prostě normální, tohle opravdu. To je způsob, jak ďábel chce zničit lidstvo. Dává nám samý vnady, samý lákadla, samý potěšení, dává je tak dostupný, aby jsme se na ně mohli šáhnout. Ne. Pane navrhovateli, můžete skončit s tou teologickou přednáškou? Můžeme se k něčemu dostat? Pokračujte. Děkuji. Vy jste řekla, že by teda váš manžel měl jít s vámi, ale já moc nerozumím tomu, kdyby teda zůstal čas na péči o nezletilého, když byste teda oba dva chodili na různé večírky a podobně. Kdybyste se teda věnovali nezletilému. Tak jako doteď, jako Bruno už není malé mimino, dokáže být sám a když je možnost a příležitost, tak si ho vemu s sebou. Počkejte, vy teda tím pádem chcete říct, že vy si vašeho syna berete na tyhle vaše různé večírky a podobně a to znamená, že váš syn vás vidí konzumovat alkohol? Ježišmarja, nejste náhodou z té jeho farnosti, když tady vedete stejný řeči jako on? Z jeho farnosti nejsem, ale teda na rozdíl od vás zřejmě znám základní morální zásady a řídím se nima a nemyslím si, že je normální, abyste svého syna brala na večírky a konzumovala před ním alkohol. Takže mi odpovězte na otázku, pijete před vaším synem? Ježíš, když si dám nějaký dvě deci svařeného vína tamhle někde na vánočních trzích. To je opravdu příklad. Hodný tak si syna. Myslím, že na tom nevidím nic špatného, ale já stejně ho beru jenom jsem tam s nějakýma kamarádkama, kde si jdeme sednout na kávu a dáme si k tomu kávu. Takže tam berete nějaký tlachy o ničem a on to musí chudák poslouchat. Ale jaký tlachy, prosím tě, on tam má svý vrstevníky, má tam taky kamarády u toho. Nemyslíš si, že tam jsem jenom s kamarádkama, on tam nemá kamarády. Jo, takže on v kavárně se tam válí někde na dlažička. A proč by se měl válet? Na dlažička není malé miminko. Paní odporkyně, a kouříte taky? Jsem tam příležitostně. No ne, příležitostně, vy jste pravidelná kuřačka. Proč mlčíte? Další no, protože to není pravda. No dobře, když si to paní odporkyně teda nějak shrneme, tak vy teda kouříte, pijete na večírcích samozřejmě, zúčastňujete se různých zábav, oblékáte se vyzývavě, koketujete s muži. Navzdory tomu můj mandant teda většinu času tráví doma nebo v kostele, na farnosti a to znamená, že je pro syna mnohem lepší příklad. No to není. Já rozhodně chci, aby byl syn se mnou a ne s ním. Aby jsi ho tahala po večírcích, aby jsi mu dávala ten příklad. Ale to nejsou večírky, prosím tě, kdy, prosím tě, bavský tlachy, o čem se tam bavíte, o chlapech. A co ti je potom, o čem se tam bavíme, tak máš chodit s náma. Vy jste zřejmě nepochopila, že tady jde o morální zásady.
Můj mandant se chová podle vysokých morálních zásad. A tyhle zásady chce vštěpit i svému synovi. Vy to vůbec si to nejsou morální zásady, to je prostě fanatismus. Jo, ty jsi se fakt totálně zbláznil. Ty nejsi normální, Helmute. To fakt není normální, tohle, co ty tady vykládáš. V Bibli rozhodně není napsáno, že má syn chodit s matkou, koukat, jak pije víno, kouří. Jo. Prosím tě, a on s tebou má chodit tam na tu farnost a tam se má koukat, jak se tam všichni pambičku žijete, prostě ale modlíte tam, se. To je komunitní jo, to je normální. Centrum. Víš, co to je komunitní centrum? Tam se normálně bavíme o životě. Prosím tě, to není život. To není život, co tam vedete, to je umírání, vyloženě. Paní odpůrkyně, vy jste to zřejmě nepochopila. Můj mandant zasvětil svůj život vysokým duchovním hodnotám a pomoci bližnému. A pokud teda vy to nějak nechcete akceptovat, no, tak to nechci. Je váš problém. Ale on tyhle zásady chce vštěpit svému synovi, když ho dostane do péče po rozvodu. Děkuji, nemám víc otázek. Děkuji, můžete se posadit. Pane právní zástupce, odpůrkyně, máte otázky na navrhovatele? Ano, mám, děkuji. Pane navrhovateli, můžu vás poprosit. Já bych se teď pro změnu dotknul těch světskejších věcí, protože jsou nezbytné vlastně k tomu základnímu přežití. Vy byste si teda přál získat syna do osobní péče, ano. Pokud by vás rozvedli, ano? Nezlobte se, tahle ta situace přijde poněkud absurdní. Proč vám to přijde absurdní? Z jednoho Mně to připadá důvodu. Jako požehnání pro něj. Ano, může se vám to tak jevit. To. Ale kde budete po rozvodu bydlet? To už mám vyřešené. Jo, máte to vyřešené. Vidět, kde a kde? Teda? Jak to máte vyřešené? Jako, protože nebojte se, na ulici nezůstanu. No a kam půjdeš? I kdybyste tam zůstali, je to vaše panská vůle, ale vy chcete syna do své péče, takže je tady na místě určitá obava. Takže byt, ve kterém momentálně bydlíte, ten koupili rodiče mé mandantky ještě předtím, než jste se stali manželi, takže tam si nemůžete dělat žádné majetkové nároky. Jo? Takže kam půjdete? Já se to nestydím, postará se o mě farnost. Není důvod se stydět, samozřejmě. Farnost se o vás postará, kde tam budete bydlet? Na faře? Tak to je komunitní centrum, budu tam mít normální byt, kde mám sprchu. Ale já nechci, aby tam prostě můj syn bydlel. Prostě syn bude bydlet se mnou, normálně prostředí. Bude bydlet se mnou a tam je to a normální prostředí. Normální byty, máme všechno, co budeme potřebovat. Ne. Dobře, ale podle toho, jak to popisujete, tam syn ztratí velkou část svého soukromí, protože u mojí mandantky má svůj vlastní pokoj, dostatek prostoru a tam to bude poněkud okleštěné. Ale tam bude žít v čistém prostředí s dobrými příklady, s dobrými vzory. A stane se z něho takovýhle blázen, jako se stal z tebe, že jo? Já nejsem blázen, ty se rouháš. To není rouhání, to je čistá pravda, prosím tě. To si měla svatbu v kostele a byla si věřící jo, a takhle mluvíš. Prosím tě, v té době si byl ty normální. Teď jsi úplně totální. Ne, já jsem duchovně poskočil a ty propadáš někam do nějakého bahna. Pane navrhovateli, zkusme si trošku představit, jak by ten život probíhal. To znamená, že vy byste si navzal do toho komunitního centra. Předpokládám, že byste se denodenně účastnili bohoslužeb jak ráno, tak podvečer. A kromě toho možná byste ho i pobízel, aby se stal ministrantem. Je to Teď tak? To je naprosto normální. Já jsem takhle vyrůstal a je to... Ale on takhle vyrůstat je to čest, nebude. Je to čest... pro každého dítě, když se ho pan farář vybere, aby se mohl stát ministrantem. Ne, on bude pro mnohé normální. Lidi nepochybně, ale moje otázka zní, mluvil jste o tom s vaším synem? Ne, tak já vím, co je pro dítě dobré, protože každý rodič ví, co je pro dítě dobré do té doby, než dítě dostane svůj rozum. A Bruno ten rozum ještě nemá a já vím, že tohle je pro něj správná cesta, protože to už jsem šel také. To nepochybně, pane navrhovateli, ale váš syn už je ve věku, je mu 12 let, kdy už jeho názor je před soudem poněkud relevantní. Já jsem s vaším synem mluvil, on se vyjádřil, že o takový styl života zájem nemá. Nemá zájem to stát se řeholníkem. To jeho určitě navedla manželka. Ne, má svůj to názor. To nebudu hodnotit, ale zeptal bych se vás taky. Byl jste někdy, pane navrhovateli, na rodičovské schůzce ve škole, kam váš syn chodí? Nebyl, to má na starost, teda měla to na starost moje manželka, ale samozřejmě pak to přivedu já. Nepředbíhejme, prozatím to ještě stále má na starost, jo? Soud ještě nerozhod. Pane navrhovateli, byl jste někdy s vaším synem u jeho lékařky nebo zubařky? Taky nebyl, o to se starala taky manželka, nebylo. Ale to Výborně. Se změní samozřejmě. Dobře, a byl jste s ním někdy na jeho kroužcích, které navštěvuje, je to konkrétně kroužek programování a basketbal? Nebyl, ale jak už jsem říkal, tohle je prostě... Výborně, pane navrhovateli, když to všechno shrnu, tak vy byste rád dostal svého syna do své péče, pak byste s ním šel někam do komunitního centra, kde by ale jeho životní standard poněkud utrpěl vůči tomu, jak žije dnes. A za další, nezlobte se, vy vašeho syna podle toho, co říkáte, moc neznáte. Ne, já jsem opravdu překvapený, že máte
takové sebevědomí, že byste ho rád chtěl mít ve své osobní péči. Vy to hodnotíte jenom podle materiálních věcí, jestli je tam pokoj navíc nebo méně, to přece v životě nehraje. Musím to hodnotit podle materiálních věcí, protože vy se staráte jenom o ty, jak říkáte, duchovní. A ty jsou daleko důležitější. Jsou důležitý, ale pokud se nebudete starat o ty materiální, tak je nebudete mít jak prožívat. Není pravda. Dalších otázek. Děkuji, soudu, to zatím stačí, můžete se posadit. Soud pokračuje výslechem svědků. Předvolávám svědka Antonína Vosičku. Pozdrav pán Bůh. Dobrý den. Pane svědku, jste v nějakém osobním vztahu s účastníky jednání? Ano, dá se formulovat, že tento vztah je osobní. Jsou to moje ovečky z mé farnosti. Nerad chodím po soudech, ale přeci jen neměl by se světský soud míchat do soudu božího. Cítil jsem a viděl jsem, že Helmut potřebuje podporu. Jak dlouho se znáte s účastníky jednání? Pán bude mi svědkem, že jsem před 12 lety křtěl jejich syna, takže je to 12 let. Jak byste ze svého pohledu hodnotil toto manželství? Víte, je mi velmi líto, když manželé z mé farnosti se jejich cesty nějakým způsobem rozcházejí místo toho, aby se slučovali. Ale kde prostě nic není, tam se nedá nic dělat. Děkuji, pane svědku. Paní právní zástupkyně navrhovatele, navrhla jste předvolání svědka, můžete začít s výslechem. Děkuji. Pane svědku, jaký máte názor na mého mandanta? Je to podle mého názoru slušný člověk a dobrý věřící. Dobrý věřící, teda může to být problém ve výchově jeho syna? Nemyslím si, rozhodně ne. Naopak pan Helmut chodí se svým synem k nám na faru. Jo, až moc často. Chcete myslím, z něho že... prostě udělat nějakého fanatika? Čistě jeho člověka. Nemyslím si, že by křesťanství prostě bylo fanatismus. Můj mandant se teda aktivně zúčastňuje života ve vaší farnosti. Chodí tam se synem. Jakých aktivit se zúčastňují například společně nebo ten syn sám? Ano, tak prakticky, když je bohoslužba od 8 hodiny, tak vlastně po tu hodinu od 8 do 9, tak si tam hezky povídá s ostatními dětmi, kteří přijdou s farníkami a čekají ty děti právě, než skončí bohoslužba. Po té 9. hodině, když ta bohoslužba skončí, tak já za těmi dětmi jdu a hezky si s těmi dětmi povídám. Jo, plkáte tam nesmysly, dáváte jim do hlavy prostě nesmysly. Pořád my jim vysvětlujeme, jakým způsobem by žít neměli, co to jsou drogy. To jsou vaše nesmyslné prostě řeči a náboženský, fanatický u kafe nesmysly. A dortu, ženský drby, a proč ne? Pomlouváte ostatní. A tak když jsem ti říkala, tady... že s náma můžeš chodit, buď normální, pojď s náma, jo. Žij normální život a ne tohleto. Pane faráře, a čtu písmo svaté. Právě ty by se směla k té víře zpátky vrátit. No tak to teda ne. Bůh ti pomohl. Pomohl, ano, protože jsem se k Bohu modlila, aby mi manžela vrátil, když byl v tom komatu, takže mi ho vrátil, ale jakýho změněnýho... Slyšel jste, že jsem řekla, aby se pokračovalo ve výslechu? Pardon. Prosím, pokračujte. Děkuji. Pane svědku, když se teda ještě vrátíme k těm bohoslužbám, které navštěvuje nezletilý, jsou to nějaké bohoslužby pro děti? Ono, prakticky se dá říct, no, respektive není to bohoslužba dětská v pravém slova smyslu, ale jde o to, že jak jsem už zmiňoval hned na začátku, že právě po té 9. hodině, kdy bohoslužba končí, tak já za těmi dětmi přijdu a hezky si s nimi povídám právě o těch životních strastech, aby ty dušičky jejich prostě prozřely. Takže jim vštěpujete kladné morální nejenom, zásady. Ano, nejenom v rámci víry, ale v rámci slušného chování. Nesmysly to no jsou. Ale v tom případě teda nerozumím tomu, proč paní odpůrkyně tvrdí, že výchova realizovaná mým mandantem by měla nezletilému nějak uškodit. Víte, víra určitě neškodí. Naopak víra pomáhá, ale to by právě tady dcera měla vědět. Ta se od právě této víry odpoutala. Ale otče, teď on se totálně zbláznil, teď on prostě byl normální, každý pátek, teďkom nejí, pije jenom vodu, prostě drží růženec v ruce několikrát denně a jediné, co ho zajímá a na co mě je ochotný prostě se mnou mluvit, je to, kdy spolu všichni půjdeme do kostela. Protože ty žiješ v hříchu a potřebuješ se očistit. Tento člověk
spatřil tváří v tvář smrt. A Bůh ho zachránil. A pokud se něco takového stane, tak ten člověk už nikdy nebude jako dřív. Ale tomu nikdo nebere, ale on není mnich, on to je člověk. On má žít, on se má smát. Já žiju on, právě díky on Pánu má, Bohu, on který mi dal on se šanci. Má se mnou milovat, ale místo toho, on se zavře se synem do pokojičku, kde s ním spí, aby prostě nepřišel do pokušení. Teď je to normální tohleto. To tak je. Je vidět, synu, že si pokročil ve své víře. Pokračujte. No, děkuji, tohle. Pane svědku, něco jsme tady naznačili, pojďme se tomu věnovat konkrétně. Paní odpůrkyně mluvila teda o nějaké události, která se stala. Můžete nám ji víc popsat? O tom, že byl můj mandant teda v komatu? Samozřejmě, tam šlo o to vlastně, že pan Helmut prodělal určitou nemoc a paní a Adéla se nějakým způsobem modlila k Bohu, aby Bůh vlastně manžela zachránil. A stalo se. A ano, samozřejmě říkám, se tak stalo. Ale říkám, že jsem se modlila, chodila jsem se modlit k Bohu, ale v zápětí, co Bůh zachránil, dal mu zachránil, život. Ano, zachránil ho, ale jaký ho změnil se, takže mi ho stejně bez tak vzal. Otočila zády. Ne. K lepšímu. A můžete nám říct to, jakou nemoc konkrétně šlo? A šlo o oboustranný, těžký oboustranný zápal plic. A jak tahle událost poznamenala mého mandanta? Tak víte, znova říkám, pokud se ať už jakýkoliv člověk, ať už jakýkoliv tvor na této planetě stane tváří tvář smrti, očí do očí, tak samozřejmě toho člověka to zásadně musí změnit. No jeho to změnilo teda totálně, fakt. Já jsem se zlepšil. Ty by se směla se rozměnit. Já se nebudu měnit, já chci zůstat taková, jaká jsem, já chci žít, já nechci umírat. A jako právě vy. Proto chci syna aspoň zachránit, když nejde zachránit ty, zachráním aspoň syna. No, ty ho prostě nezachráníš, ty ho zničíš. Takže to znamená, že paní odpůrkyně se modlila k Bohu, ano, aby teda ano. pomohl. A v zápětí, když se uzdravil a Pán Bůh mu pomohl, tak se odvrátila od víry. Takže to znamená, že nezletilý byl i v minulosti vedený k víře k Bohu, neuškodilo mu to, takže já myslím, že se vůbec nemusíme bát o to, že by mu uškodila víra v současnosti, když teda bude bydlet u mého mandanta a bez když pochyby. Se teda bude o něho starat. Bez pochyby. No to teda nebude bydlet. Děkuji, nemám víc otázek. Děkuji. Pane právní zástupce odpůrkyně, máte otázky na svědka? Ano, mám, děkuji. Prosím. Pane faráři, jak často chodí navrhovatel na bohoslužby? Prakticky pravidelně. Já bych jenom doplnil, že pravidelně denně. Dvakrát denně, že jo. Ráno na 6. hodinu, pak spěchá do práce, aby to stihl na 8. a pak zase na tu odpolední a je v kostele asi do 6:30, že jo? Jako správný křesťan. Ano. A když v 6:30 skončí bohoslužba, jde domů nebo tam ještě zůstává? Obvykle zůstane s námi, s farníkami a povídáme si tam o strastech života a tak. Já se omlouvám, ale kdy potom jde domů, když ještě, já nevím, 9 hodin večer vysedává na faře? No, vy dehonestujete ten rozhovor. Omlouvám se, pane faráři, uklouzlo mi to, ale na druhou stranu musím tady podotknout, že je to otec rodiny a manžel a on se tímhle vlastně jistým způsobem vyhýbá své manželce. Vy jste říkal na začátku, že nerad vidíte, když se manželům ve vaší farnosti rozcházejí cesty, ale nezlobte se tohle tomu, jak si napomáhá. Víte, Pán Bůh není všemohoucí a tenhle ten problém si bohužel musí vyřešit mezi sebou. No to si taky vyřešíme. No ale proč teda zůstává u vás na faře? Proč nejde domů za svojí ženou? No protože pravděpodobně tady paní Adéla... Ne, protože vy dva brkáte, jako kdybyste byli milenci. Paní Adéla nedá svému manželovi to, co dává víra panu Helmutovi. Jo, tak mu to a dáváte. A vy mu dáváte to, co mu nedá jeho manželka? Pane právní zástupce, to je invektiva. Já se omlouvám, ale jak může fungovat manželství, kde jeden z partnerů se chodí domů takřka jenom vyspat, pořád je v kostele anebo na faře? Jak to může fungovat? Víte, víra je závazek. A to, že chodí do práce, tím způsobem prakticky, já to vidím ze svého takového hlediska, zabezpečí materiálně svého syna.
A víra je skutečně závazná. Dobře, a když mluvíte o tom synovi, jak by mohl vychovávat svého syna poté, co by mu byl teoreticky svěřen do jeho péče, když je pořád v kostele nebo na faře? Je to úplně jednoduché. K nám farníci chodí s dětmi a samozřejmě malý Bruno se s nimi tam povídá a hezky si tam hrají. Takže ten režim by vypadal tak, že kluk by vstával každé ráno v 5 hodin, aby v 6 mohl být na bohoslužbě a pak večer by zase do 9 hodin seděl na faře. Tak víte, ano? Co, někdo si pospí a někdo se věnuje své víře. On má spát víře. Jako normální děti, prostě v 5 hodin nemá být vzhůru, má spát, do školy si chodí až od 8 hodin, tak proč by měl stávat v 5 hodin kvůli takovýmhle kravinám? Protože to je služba Bohu a očišťuje svoji duši. Pane navrhovateli, může to být služba Bohu, ale vy jste si ji zvolil. Zatímco s panem farářem, vašemu synovi, se tuhle tu představu života snažíte vnutit, protože je podle vás správná. To není žádné vnucování, pozor není na to. Já jsem mluvil se synem účastníků jednání a syn se vyjádřil, že o takový život nestojí. Takže pokud by tam žil, to je, aby byste ho do toho vnutili, bylo by to vnucování. To je pro mě novinka, protože malý Bruno s námi jezdí na křesťanské tábory a velmi se mu tam líbilo. Takže nevidím důvod, proč by jako měl mít výhrady k tomu, Bruno, co se to rozumí, co chce. A nepochybuju, že na těch táborech to může být fajn, ale já tady mluvím o dennodenním režimu, o dennodenním životě. Víte, ale ta víra vede ty lidi nejenom k hodnotám duchovním, ale i do reálného života. To znamená, my skutečně mluvíme o tom, co se v životě děje, jakým způsobem dnešní mládež funguje a jak o tom se tam povídá. Úplně to znamená, rozebíráme tam drogové závislosti a tak dále a tak dále. A tam si myslím, takže drogová záležitost, když tohle to berete, je normální, ale když já mu prostě budu učit sexuální výchovu, tak to normální není, jo? Cero, já myslím, že i vaše tabáková záležitost by se měla nějakým způsobem řešit. Jste na tom špatného, já kouřím jenom sem tam prostě příležitostně. Na tom není nic špatného, kouří kde kdo. Já jsem toho názoru, vážený soude, že syn by měl zůstat v péči matky, aby měl možnost sám si zvolit, jak vlastně se bude jeho život dál ubírat. A myslím si, že pan navrhovatel, ani vy, pane svědku, nejste zcela bez šance, neboť, jak je známo, víra se šíří příkladem. Ne násilím, tak se může šířit náboženství. Ano. Děkuji. A příklad dáváme velmi jasný. Děkuji, pane svědku, váš výslech skončil, můžete se posadit. Předvolávám další svědkyni Romanu Čatkovou. Dobrý den. Dobrý den. Paní svědkyně, v jakém vztahu jste k účastníkům jednání? Adela je moje sestra a Helmut je můj švagr. Máte s nimi pravidelný kontakt? Ano, se sestrou jsme pouze jenom my dvě, máme za sebou velmi vřelý vztah. Dokonce jsme se jednou domlouvali, že by kvůli mně i propadla ve třídě, aby jsme mohli spolu chodit do stejné třídy. To je pravda. Jaký máte názor na toto manželství? Já přeju sestře, aby se co nejdříve rozvedla, protože tohle to, co dělá Helmut, to už není normální. Co ty o tom můžeš vědět? No ví o tom moc. Chce jí zeptat. Na těch vašich kafičkách a dotičkách. Děkuji, paní svědkyně. Paní právní zástupkyně navrhovatele, můžete klást otázky svědkyni. Děkuji. Paní svědkyně, já úplně nerozumím tomu, co tak strašného vám můj mandant udělal, že o něm takhle teda mluvíte. Aby jsme si rozuměli, vůbec nevadí, že Helmut chodí do kostela, nevadí to ani mý sestře, ale on to už začíná úplně přehánět, protože se nevěnuje jak své ženě, tak svýmu synovi. Všechen volný čas věnuje jenom kostelu. To už je fanatismus, je to prostě. Přesně tak. Paní svědkyně, nejsme tady sice od toho, abychom filozofovali, ale já si stejně neodpustím otázku, jestli teda existují nějaké tabulky na přiměřené vyjádření křesťanského přesvědčení. Já se s váma nebudu domlouvat, kolik jo nebo kolik ne, ale nezlobte se na mě, když my si v pátek na večeři dáme šunkový chlebíčky a on u toho začne vykřikovat a páže satanás. Nejedete podle písma svatého. No a proč bychom měli chodit podle nějakého písma svatého? Protože to jsou morální zásady, které jsou správné a ne nějaké bahno, který jste tady dnešní svět řídí. Jaký bahno, o čem to mluvíš? Prosím tě, Helmete, co to tady meleš, ty jsi se fakt totálně zbláznil, ale úplně. Ty seš posedlá ďáblem, přesně ďábel využívá a prosím tady těch nástrah. Pro tebe je posedlý ďáblem kde kdo? No protože ďábel využívá tady těch nástrah, dává nám pokušení.
Paní svědkyně, tenhle příklad, který jste uvedla, nepřeháníte náhodou trošku? Podle mě to absolutně vůbec nepřeháním, protože minule, když jsem byla u Adély, ukazovala mi nějaký podprsenky, co si koupila z internetu, byly malý, tak jestli nebudou mě, abych si je zkusila. Helmut přišel do kuchyně, když to uviděl, začal bomdlívat. Ale takovýhle to věci podle vůbec mě nemáte vytahovat. Nezlob se na mě. Někde na veřejnosti, tím si máte schovat, to je vaše. Prosím tě, jako kdybys to nikdy neviděl, děláš. My jsme si je ale neskoušeli, ona mi je pouze ukazovala, nezlob se na mě. Podprsenky, spodní prádlo ženy, která není moje. To prostě není. Že ti to donedávna ještě nevadilo, tak. Koukal si taky po ženách. Já jsem ale teďka prozřel a teďka jedu správně. A vy byste měli taky. My jedeme úplně normálně. My ne, jedeme úplně normální úplně život. Normálně špatně. Paní svědkyně, za prvé to možná mohlo myslet s nadsázkou a za druhé mám opět pocit, že přeháníte i v tomto případě. Podle mě to absolutně nepřehání. Že to úplně zbytečně dramatizujete. Tohle, co on dělá, jako nezlobte se na mě, aby jeden 40-letý chlap, který má dítě a ženu, vomdlíval při pohledu na spodní prádlo, to už je podle mě diagnóza. Paní svědkyně, vy tady taky k nám na faru. A co se tam změní? Je to podle mě vůbec není normální, to, co on máš dělá. Máš šanci jako opravdu se urovnat. Urovnat tak, jak jsi se urovnal ty, ano, že? Ano, já jsem šťastný člověk. Paní svědkyně, děkuji. Vy tady nejste v roli nějakého odborníka nebo znalce, abyste tady určovala, kdo má nebo nemá diagnózu, kdo se chová tak, jak má nebo nechová. A hlavně byste si možná měla uvědomit, že můj mandant je jen věřící člověk. On nikomu nějak neublížil. Neublížujete si to? Neublížuje náhodou svoji ženě a svojmu synovi, kterýmu se absolutně nevěnuje celý volený čas. Kdo je věřící dneska, ale prostě on je až moc, prostě on je fakt sfanatizovaný. Prostě kdo má svoji víru? Já jedu správně. Cero, vy ubližujete sama sobě. Já proč bych měla sama sobě ubližovat? Proč? Zamyslete se sama nad sebou. Já se nemusím nad sebou zamyslet. Vůbec nejedeš podle toho. Pane svědku, postavte se. Já vás žádám, abyste nepřerušoval výslech. Slovo už jste měl. Posaďte se. Všechny vyzývám, aby se uklidnili. Pokračujte. Paní svědkyně, teda pokud tvrdíte, že ubližuje svému synovi vírou nebo vedením k víře, tak já pak teda nerozumím tomu, proč pan farář nám říkal, že se rád zúčastňuje komunitního života, že ho to baví. Jo, bavilo ho to, jenomže to bylo tak 2-3 roky zpátky. Zeptejte se teďkom Bruna. A nemyslíte si, že ho například ovlivňuje jeho matka? To vůbec není a čím pravda. By ho ovlivňovalo? No, svýma názorama. A tím, jak tím, jak vypadáš, tím, jak se chováš, jak se nabízíš. A co on s tím má? To jako mám chodit v pytli oblečená, ne, ale aby si našel potom lepší ženu? Na tým, proč nebo co tím chceš vlastně říct? No to by mě taky zajímalo. Nemyslíš si náhodou, že je to kvůli tomu, že si absolutně už nevšímáš? 2 roky jsi si už nedotknul. Je to normální? Protože se nechová jako správná manželka. Nejede podle správných zásad. Tak to není vůbec pravda. Já už toho mám fakt dost. Protože ty... Vážení, já už toho taky opravdu mám dost. Moje trpělivost dochází ke konci. Pokud budete neustále přerušovat výslech, udělím vám pořádkovou pokutu 5 000 korun. Týká se to i vás. Rozuměli jste? Ano. Pokračujte. Děkuji. Pokud teda chováte k mému mandantovi takovou zášť, můžete mi říct, co udělal svému synovi tak špatného? Čím mu teda tak ublížil? Zatím mu teda vůbec neublížil, ale když to takhle bude pokračovat dále, tak nejsem si tím jistá, co se může stát všechno. A přesně s tím v tomhle s vámi souhlasím, protože pokud to takhle bude pokračovat dále, ale myslím tím paní odpůrkyni a její chování, tak taky nechci vědět, jak nezletilý dopadne. Děkuji, nemám víc otázek. Děkuji. Máte otázky na svědkyni? Děkuji. Paní svědkyně, zúčastnil se pan navrhovatel v posledních letech rodinných oslav? Ale kde vůbec? Pouze jednou sestřenice se narodila dcerka, tak jsme měli křest a zúčastnil se toho Helmut jenom kvůli tomu, že to bylo v kostele. Jinak se nás absolutně straní. Více takových oslav? Samozřejmě, my jako rodina držíme dost spolu, takže oslavujeme téměř všechno. Narozeniny, Vánoce, Velikonoce, jak dospělí, tak děti. Ale děti Helmut se nás absolutně straní. Jak se nechováme správně? Jak se opíjíme? Zajímavý, jako, že si se toho zúčastnil. Když si dáme, prosím tě, skleničku vína, to je opíjení, jo? To nebyla sklenička vína. Paní svědkyně, a ptala jste se navrhovatele, proč už se neúčastní těch rodin? No samozřejmě, že jsem se ho ptala, protože mi to nejde vůbec do hlavy, proč se nás začal takhle stranit. Jo, a jak to zdůvodnil?
Řekl mi asi 10 důvodů, já už je nepamatuju, protože to byly fakt blbosti. Tak si zkuste nějaký vzpomenout alespoň na některé, co vás napadnou. Jo, nemodlíme se, když jdeme jíst, tak se nemodlíme. To byl úplně hřích. Největší hřích, jaký může máte být. Máte poděkovat Pánu Bohu za dary, které nám poskytl. Zajímavý, že ty si neděkoval doteď. Já začal děkuji až dlouho a já jsem prodřel a snažím se napravit dlouho, i vás, ale vy nechcete, tak aspoň toho syna zachráním. Ty ho nezachráníš, ty ho zabiješ. Tak. Vzpomenete si na další důvody? Pak to bylo, jo, že se přejídáme. Další. Úplně vrchol byl, když mě a mýho muže nazval, že jsme satanovo plemeno. Satanovo plemeno. Satanovo plemeno, přesně tak, dobře slyšíte, satanovo plemeno, já a můj manžel. Jak na to přišel? Protože říkal, že lidi, kteří se milujou bez důvodu, aby z toho vzniknul nový život, tak jsou prostě satanisti. To tak můžete je. K tomu víc něco říct? Víc zdůvodnit? Lidi, kteří se mají rádi, milujou se bez toho, aby z toho vzniknul nový život. Žena, která užívá antikoncepci, tak jsou orgie. Satanisti. To jsou orgie. To je všechno to hřích. Pokud manželé spolu souloží bez účelu splodit dítě, tak si z té ložnice dělají bordel. Potom budeme žít vedle sebe jako co? To jako bych chtěl říct, že jste měli sex pouze jednou, když jste splodili Bruna? Ale to byla chyba. Teďka byla žiju chyba? Správně. Ty jsi blázen. Roman, že jsi fakt totálně blázen. Ne, jsi úplně já jsem v pořádku a ty se rouháš. Ne, nerouhám. Protože ty prostě, co jsi byl vlastně v tom komatu, po tom komatu vlastně, tak to, co tvůj problém je impotence. To, co to tady vytahuješ, tady moje soukromí věc, to tady vůbec nemáš to říkat. Hele, já jsem prostě mlčila, celý 2 roky jsem byla sticha, byla jsem k tobě tolerantní, prostě jsem ještě tolerovala to tvoji víru, že ses dal na jinou cestu, ale teď už toho mám fakt dost. Prostě nebudu mlčet, prostě tvůj problém je impotence, rozumíš? To není pravda. Je to pravda. Není to pravda. Je to pravda, já jsem byla k tobě vždycky taktní, ale teď už prostě nebudu, protože se opíráš o moji rodinu a děláš z nás jenom satanisty. Přesně pokračujte. Tak. Já mám pocit, vážený soude, že v tuto chvíli padla kosa na kámen a že zaznělo něco velice podstatné. Takže z mé strany je to všechno. Nemám další otázky. Děkuji. Paní svědkyně, váš výslech skončil, můžete se posadit. Paní právní zástupkyně navrhovatele, předneste váš závěrečný návrh. Vážený soude, jak jsme prokázali názory na život a základní principy morálky, se už mezi mým mandantem a odpůrkyní rozcházejí do té míry, že není možné očekávat obnovu jejich soužití. Co se týče nezletilého, můj mandant je připraven po rozvodu se o něj starat a vytvořit mu zázemí, které ho bude motivovat k rozvoji jeho osobnosti a úctě k tradičním hodnotám. Proto soudu navrhujeme, aby toto manželství rozvedl a aby byl nezletilý na dobu po rozvodu svěřen do osobní výchovy a péče mého mandanta. Odpůrkyni navrhujeme zavázat povinností přispívat na jeho výživu částkou 5000 korun. Děkuji. Děkuji. Váš závěrečný návrh? Ano, děkuji. Vážený soude, moje mandantka s rozvodem souhlasí, protože podle jejího názoru se z navrhovatele stal fanatik, který přestává mít schopnost reálného uvažování a objektivního posuzování stavu věci. Rodina pro něj ztratila význam, naopak církev se stala pro něj jediným smyslem života. I vzhledem k této skutečnosti jsme toho názoru, že nezletilý by neměl vyrůstat v tak extrémním názorovém prostředí, a tedy, že by měl být po rozvodu svěřen matce, která se postará o to, aby jeho výchova nebyla jednostranná. V případě, že soud našemu návrhu vyhoví, navrhujeme též, aby byl navrhovatel zavázán povinností přispívat na výživu syna částkou 6000 korun. Děkuji. Děkuji. Soud rozhodne. Přítomní, vstaňte. Soud vyhlašuje rozsudek jménem České republiky. Ve věci navrhovatele Helmuta Pohanky proti odpůrkyni Adéle Pohankové, rozené Krátké, o rozvod manželství soud rozhodl takto. Soud manželství účastníků jednání rozvádí. Nezletilý syn účastníků jednání se na dobu po rozvodu svěřuje do osobní výchovy a péče odpůrkyně. Navrhovatel se zavazuje povinností přispívat na jeho výživu částkou 6000 korun. Proti rozsudku je možno podat odvolání do 15 dnů. Soud skončil. Můžete odejít.
Navrhovatel se krátce po rozvodu přestěhoval do areálu farnosti, kde skutečně obývá jednu místnost s příslušenstvím. Zaměstnání dal výpověď, takže dnes pracuje jako občasný přispěvovatel týdeníku Katolické zvěsti a jako správce fary. Často je vídán ve společnosti faráře Vosičky, což samozřejmě některé místní ostré jazyky komentují dosti nevybíravým způsobem. Odpůrkyně žije se synem stále v jejich bytě, občas se setká s nějakým nápadníkem v kavárně, ale do žádného vážnějšího vztahu se nehrne. Kromě jiného i proto, že si uvědomuje, že syn Bruno přichází do choulostivého pubertálního věku a nechce zbytečně riskovat, že by z těchto důvodů mohli mít doma nějaké napětí či rozbroje. Otec a syn se vůbec nestýkají. Nestojí o to ani jeden z nich.